Vážení přátelé deskových her, já jsem Kubrt, jsem referent pořadu Deskofobie a dnes vám neukážu žádnou deskovou hru. Na počest 200. následovníka mého deníku na Facebooku jsem slíbil natočit nějaké top video. Vy jste mi vybrali a proto vás teď vítám u videa Top 5 her, které již nikdy nechci vidět. V tomto žebříčku neočekávejte žádné špatné hry, ba naopak. Jen to jsou hry, které prostě mě osobně z nějakého důvodu nesednou, ať už tím, jakou s nimi mám zkušenost, nebo nějakýma mechanikama, které prostě já osobně nemám rád. Proto očekávejte, že to video bude silně subjektivní a asi z části i dosti kontroverzní. Na pátém místě mého žebříčku top her, které už nikdy nechci vidět, je hra Star Wars X-Wing Miniatures. Hra X-Wing Miniatures je hra výborná. Krásně vypadá, krásně se hraje a můžu vám jedině doporučit. Počítejte však s tím, že po hráčích vyžaduje jednu určitou dovednost, kterou zrovna já nedisponuji. A to je jistá manuální zručnost, preciznost a práce s titěrnýma věcma. Jelikož pokud máte na stole jeden model, tak asi zvládnete posunout ten model podle té šablony, případně změřit vzdálenost měřítkem. V mém případě to tak stejně je plus minus centimetr. Pokud je ale na hracím plánu těch modelů víc, než kvůli na menším místě toho hracího plánu, tak se z hry Star Wars X-Wing Miniatures stává disciplína, kterou předváděla třeba Catherine Zeta-Jonesová ve filmu Past. Pokud si zrovna nevybavujete, co tato herečka v tomto filmu dělala, tak si koukněte na obrázek. Mně se snad nikdy nepodařilo pohnout tou lodičkou, něco změřit, aniž bych něco neschodil, něco neposunul a podobně. Takže stejný problém mám s hrou Star Wars Armada, s hrou Star Trek, Attack Wing a podobně. Na čtvrtém místě mého žebříčku top her, které už nikdy nechci vidět, je hra World of Warcraft, desková hra. Tady asi zas tak kontroverzní nebudu, pokud řeknu, že hra World of Warcraft, desková hra, je výbornou hrou, když ji hrajete vy, ale je to strašná nuda, když ji hraje soupeř. Protože co v této hře děláte asi od začátku její druhé třetiny je, že shromažďujete kostky do útoku. A dobře, když to děláte vy, tak vás to baví, ale pokud koukáte na soupeře, jak si počítá, tolik mi přidá kostek mé brko na helmě, tolik dostanu kostiček za mé odčervené legíny a podobně. Víte, to vás baví poprvé, ale pokud bym jednoho kola těch soubojů dělal soupeři víc a ten jeden souboj trvá 20 minut, 25 minut, tak to pro vás znamená třeba takový půl hodinky jako hezkýho nic nedělání. A to já opravdu u hry dělat nechci. Takže pokud hru World of Warcraft disková hra, tak jedině v nějakém úžasném solitérním módu, který já teda asi neznám. Tak a dostáváme se na stupně vítězů. Na třetím místě mého žebříčku top her, které již nikdy nechci vidět, je hra Carcassonne. Hra Carcassonne byla moje první desková hra, opravdu, po takových těch peckách jako aktivity, člověče, nezlobce, dosti a sásky. Vždycky mě to k deskovkám jako tak táhlo. A co vidíte, že jo, v desku a v knihkupectví, ten Carcassonne tam prostě úplně zářil. Tak jsem ho jednoho krásného dne získal, žena mě k němu koupila všechny ty rozšíření, kupci, stavitelé, princezna, drák, věž a podobně. Ale teď zpětně musím říct, že už od prvních her jsem si říkal kruci písek, o čem ta hra vlastně je. Protože mě se líbilo ta možnost stavět to prostředí, ty louky, ty města a podobně. Ale od nějaké druhé a třetí hry to bylo furt to samé. A pole.
pole prostě. Vezmete si jednu kartičku, když tam pole, dáte jí k poli. Když je tam město, dáte to k městu. A máte šanci umístit toho sedláka, nebo rytíře, nebo hlídače cesty. A ten vám bude generovat vítězné body. Ale hra potom vypadá tak, že vidíte město, které vám krásně roste. Máte tam svého panduáčka, který vám to město hlídá, má tam i katedrálu. Teď to město chcete zavřít, protože když ho nezavřete, tak z ní nemáte vůbec nic. Ale zase, pole, pole a podobně. No. A pak slavnostně váš soupeř signalizá tři města, spojí to vaše město se svým městem, kde má 50 000 nějakých těch panduáků a jste mimo jako kalhoty do zvonu. Takže za mě útletý hry fakt jako fakt už ne. Na druhém stříbrném místě mého žebříčku top her, které již nikdy nechci vidět, je hra Hegemonic. Hru Hegemonic jsem hrál jednou a ano, souhlasím, po jednom zahrání vám určitě nemůžu říct, jestli ta hra je špatná nebo dobrá. Ale můžu vám říct, že já už si ji nikdy nezahraju, protože to byl jeden z nejtrpčích herních večerů a to jsem ho hrál s výbornou partou lidí. Ale ta hra prostě byla přesně prototypem hry, kterou já si v životě nemůžu užít. Protože já chci vyhrávat, já jsem prostě chci být první a ničeho tam dosáhnout. A tohle je hra, kde prostě já jsem viděl hned, že to můžu spočítat prostě, jo. Že když to budu počítat tady tu sílu tady plus tady a možnosti tady s touhletou kombinovat, tak jsem prostě věděl, že to jde spočítat. Ale já nechci počítat prostě u hraní deskové, já chci relaxovat, chci mít pohodu, chci mít klid. Takže to skončilo u toho, že jsem prostě věděl, že hraju tah, který není nejlepší. A celý tah soupeřů, co hráli, tak furt jsem jenom počítala, fakt mi to zoufale nebavilo. A tohleto je pro mě problém hrozně moc euroher. Že co se mi líbí na těch amerikašových hrách je to, že prostě vy zvolíte riziko, zvolíte, co prostě chcete dělat a pak to rozhodnou ty kostky, prostě hodíte to a lup. Jo, takže za mě to Hegemonic si dal za hrozně moc her a za to, že fakt ten jeden konkrétní herní večer pro mě stál úplně za prd. Tak a spustěte fanfáry, protože jsme na prvním zlatém místě. Na prvním místě her, který už v životě nechci vidět, je hra Might and Mystics. No, to se divíte, co? Jste si řekli, hele, nemá rád euro, chválil tady kostkový nářezy a teď tady Might and Mystics prostě, že jo? Ale víte, Might and Mystics je úžasná, krásná hra, nádherný figurky myšek, nádherný figurky švábů, stonožek, pavouků, krys a všelijaké havěti. A dílky má nádherně vykreslený, ale co je tam hlavního, ta je ta kniha příběhu. Úplně nádherná pohádka, vy se těšíte, jak tu hru budete hrát a tím příběhem s těma myškama prostě se projdete. Ale já vám něco řeknu. Hra Mice and Mystics je krutá. Už u vás nikdy lítali s duchem šváby, kostky a podobně, protože u nás ano. První příběh té kampaně jsme hráli asi 7x a mám takový pocit, že ani to 7. zahrání nebylo úplně jako fair play, protože nás na tom posledním políčku měla sklobnout vrána. Ale řekli jsme si, OK, nevadí, už se prostě posuneme dál. A v tom druhém scénáři, prostě, který šel úplně nádherně, nás v poslední místnosti zase tak hrozně zařízly kostky, že jsme jenom sledovali chudáka myšku, jaký žerou krysy a nic jsme s ním vůbec nemohli dělat. Prostě ta hra k nám domů už nesmí. Vím, je to o kostkách, ty to určujou, je tam nějaká náhoda prostě, ale není možný, aby vás hra 8x po sobě zařízla tak, že se sotva dostanete přes první políčko mapy. Tato hra mě nemá ráda a já hrozně moc nemám rád jí. Tak to máte, celý žebříček. Jak jsem říkal, samé pecky, prostě ta hra Mice and Mystics vyhrává všelijaké pochybné žebříčky,
takže je to můj subjektivní názor, asi kontroverzní. Proto se těším na vaše hry, které vám nesmí na stůl už z jakéhokoliv důvodu. Napište do komentářů k videu, na Facebook, kamkoliv, budu se moc těšit. Takže zase někdy příště, na viděnou, naslyšenou a ahoj.